Paráda, jsme na letišti. No, tak a teď to začíná ta prvá sranda. Ano, jsem. No, nazdar. Vytáhni si kolta a jdeme na to. Já jsem zapomněl, že tady míření se chtěl mířit pravým tlačítkem. No, tak tebe zabíjet nebudu. Tak, trefa, výborně, Gandhi to zandál. Tak. O, kde? Tady. Tak, musíme najít každou škvírku, aby jsme ho mohli zabít. No, krá mě trefil. To se mi nelíbí. Pojď vylez. No, prčic. O, jasně. Oči, tak otevřeme dveře tady. Tak, tady jsme budeme moct střílet na to odzadu. A jo, on tam, snad. Tak, jsme si do poslední ráno dali tohle. Vylezte ven. Kde je s tím Thompsonem? To se mi nelíbí, to se mi nelíbí. Dámy a pánové, tak teď jste viděli v akci, jak to failit. To se mi totálně nepovedlo. Tak jdeme znovu. Tak Gansky, teď se musí soustředit. Musíš se to naučit mluvit a soustředit. Ono to není tak jednoduchý a ty tu hele. To, že dbouráš jako dout a chtěl bys mě ještě přejet, dobrý. Jo, jo, v pohodě. Hlavně v klidu. Tak. No, ty uteč ven. Tak kde je ten hajzlík? Pojď ven, pojď na to. Pojď, vylez, vím, že tam jsi. Pojď ven. Jsi mrtvý, výborně. Výborně, ale musíš se trefit do něho, Gunny, že jo? Kde ten s tím Thompsonem? Pojď ven. Výborně. Kam utíkáš, Fenku? Já ti chci pomoct. Odstřelit ti palicu. Když bych to nerad udělal, ale budu muset asi. Nic jiného mi nezbývá. A proč se léčíš, Tome? Můžeš mi to vysvětlit? To jsem nechtěl. Jo, tady jsou nějaký lístky, ne? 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 Něco? Nejde to vzít? Nejde to vzít? Nejde to vzít. Nejde to vzít, bohužel nejde. Máme Thompsona, málo nábojů, no co se dělá, prosím tě, neřuj. Telefon. Nejde ovládat telefon, a už to taky nepamatuju. A vypadali jsme zbytečně lékárničku. No já jsem umluvám za další trošičku střížek, protože jsem musel něco vyřešit. Tady za mnou bude můj bratr připravoval hru, kterou budeme hrát jménem Zombicide. Je to dobrá hra, taková kooperativní, desková, takže teď to musí nachystat, takže se omlouvám, pokud by byly nějaké větší zvuky. Tak my jdeme pokračovat. Co ty tady stojíš? Přemeš něco? Víš co? Nechni. Otravuješ, blbě čumíš. Je, já jsem si tam nechal brokovnici, tak to musíme pro ní dojít. Výborně. Teď už by to mělo být OK. Hurá. Tak. Jo, tak páčidlo. Ani prd. Kde jsem to páčidlo? Tak jsem tom snad. Ale, tak, vezmeme si jeho truck. Uvidíme, jak kam s ním dojedeme. Tak, jedeme pro tom. Jedeme, ne, jedeme proto, ale jedeme dál. Nastartovali jsme, jedeme. Můžeme tady někoho přijet? Je tady nějaký gangster, který můžeme přijet? Někdo? A já? Taky nikdo. To je špatný, jsme nevím. Tak pojedeme tudy. A tady by někdo mohl být, co? Co? Hele, tady jsou. Tak, je přímo rovně. Jeba! Tak, to by se mi líbilo. Tak. Ne, výborně, tak ty by byli. Tak oni zrhli, že? Umři a dej mi náboje. Kde, odkaď? Jo, tam. Výborně, aha, co ty?
Zezadu jako srap, co? Jdem to tom snad, výborně. Tak, smažu jsem něco? Magnum. Hezky. Thompsona. Co ty? Ty máš taky Tomika. Výborně, náboje, to se hodí. A jdeme na to. Já omlouvám se, kdyby byl nějaké střihy. Opravdu do tohle video budu asi prostřihávat dost, protože dneska opravdu přes ty vánoční svátky jsem nemohl najít čas. Myslím, že to bude lepší, ale nemohl jsem najít ten čas, jak jsem teďka řekl právě. Tak se to snažím aspoň natočit nějaké takové mezeře, ale stejně jsem podat někdo leze. Vystoupíme, jak jsme si udělali v dukádu a odstřelíme odsaď. Tak, tady. Tomu se to říká profi sniper. S Thompsonem. Tak, vezmeme si tady náboje do Tomíka. Nic nemáš. Thompson. A nic nemáš. Pojď sem, Franku, nazdar. Tome. Franku. Posílá mě Don a asi víš proč. Vím proč. Já vím. Nikdy by mě nenapadlo, že se stane něco jako tohle. Proč si to pro Boha udělal? Tome. Já už takhle dál nemohl. V poslední době zařvalo strašně moc lidí a já na tohle nemám žádný. To chápu, Frank. Připadá mi, že dřív, když jsme s Donem začínali, věci fungovaly nějak jinak. Možná jsem se změnil, možná se změnil Don, možná jsem na to už moc starý. Ale tohle je válka. A já už v ní nechci dál bojovat. Mám dítě a chtěl bych už konečně trochu klidu. To by ale snad šlo i nějak jinak. Nemusel si nás podrazit. Oni za mnou přišli a já to vzdal. Mají moji ženu a dceru, Tome, a jestli jim nedám ty knihy, zabijou je. Dřív bychom to asi řešili násilím, dostal bys je z toho ty nebo Pauli a sam, ale já už nechtěl riskovat. Nechci o ně přijít, Tome, to bych nepřežil. Řekli mi, že když udělám, co chtějí, pustí je a uklidí nás do Evropy, kde nám zařídí nový život. Policie? Policie tě vydírá a chce pozabíjet tvoji rodinu? Od té doby, co jste s Paulím zabili toho Billyho, tak v tom jedou Poldové společně s Morelem. Ten radní, Billyho otec, se dostal na svoje místo díky mafii a tak to k ní nemá moc daleko. Morelo se měl postarat, abych mluvil, a policie potom měla zlikvidovat Dona. Obě strany by se zbavily největšího nepřítele. Obávám se ale, že situace se poněkud změnila. Kde jsou ty knihy, Franku? Já je nemám, Tome. Ty už jsi je dal? Ne, Tome. Řeknu ti, kde jsou, když se postaráš o moji ženu a dcerku. Měli jsme se potkat tady na letišti. Někde je tu musí držet. Klidně mě potom zastřel. Jenom se postarej, aby byli v bezpečí. Dobře, ale potom mi dáš ty knihy, Franku. Promiň, ale musím se pojistit, kdybys náhodou kecal. Tak jo, nevím, Franku, já už to pamatuju, že jsou tady, to si vzpomínám. Teď tím odstřelíme, ráno poráně, nebudeme plejtvat náboje. Jsem řekl neplejtvat náboje, ne přebíjet při každý situaci. Jinak tady je jediná vlastně mise, kde chlap může bojovat ženská místo chlapa. Jo, tady chci říct dva. Tady vlastně, když vás střelíte toho chlapa, tak začne bojovat ženská. To je takový strike. Takže vlastně to je musel zabít baba. A když tady zabijete to týpka, tak pak později v misi se tady objeví někde nějaký cipoldové, už nevím kde, ale když ho odstřelíte, tak by se nic nemělo stát a polové by neměli přijet. Vy jste Frankova žena? Oh, vy jste nás přišel zachránit, jsem vám tak vděčná. Kde je Frank? Je tady. Počkejte tu, hned se vrátím. Dobře. Já jsem dohýluju dámo a dítě. A hned jdeme na to. Já si teda přebiju 10 nábojů, budeme muset oželit. Tak. Letadílko letí. Letadílko káně.
Kde je tohleto? Ah, tam je. Asi ho nesestřelíme, co? To bychom nezvládli. Jsou v pořádku, Franku. Pojď se mnou. Tak. Šup, Tome, trvá ti to jako psový pastva. A jdeme na to. Ty se žij k ním, že? Tak pojď, nasedeme autem, to bude lepší. A vezmeme to zepředu. Budeme to vybrat vnitřkem. Pojď, nasedaj. A jedem. Je to driftnem. Uí, když to asi nejsou drifty, já nevím, jak se správně má nazývat driftům, nebo co to má vůbec být, ale... Tak, čekají tady, ještě tady nečekají, já jsem si tady budu čekat. Jak to? Jak najdi Franku Vrůň, když vím, že je tady. Otevří dveře. Jo, takže my to musíme zase obět. No, už na to kašlu, už to nechám tady. Pojď Franku. To jsem nečekal, já jsem si to špatně vzpomněl, že už by to mohlo být otevřený, ale není. Tak to oběhnem. Franku, hurá. Tak pojď. Otevřu ti, dveře ti otevřu, tak ti neotevřu dveře, bohužel. Tak, výborně, tady jsme. Franku, tati! Panebože, já se tak bála, Zlato, díky bohu, že jsi díky, v pořádku. Tome. Slíbili mi, že mi dají letenky do Evropy, až jim dám ty knihy. Ty letenky tady musí někde být, mohl bys jim je prosím tě přinést. To můžu Zmocně. Udělat, Franku. Pošlu Marč a dcerku do bezpečí a pak to tady můžeme spolu vyřešit. Počkejte tu na mě. Doufám, že tě nenapadne udělat nějakou blbost. Jo. A já mi jdu něco. Ježdě, manko, to je zas tam. Oni se chcou na tu druhý auto, tam to je moc daleko. Aspoň, že jsem tady tohle neodbouchl. Už se mi to párkrát celé toho, že jsem vůbec odbouchl v obě dvě. Jo, to napít. Myslíte, že tam budou ještě nějaký poldové navíc? Uvidíme. Zařadíme zpátečku. Na jedra jedničku. A jedeme. Tak kudy tudy do Betlém, tady není mapa, tak to vezmeme třeba tudy. Tudy by to mohlo být fajné. Jo, tudy se tam dostaneme. Do terminálu. Tak, vystupujeme. A jedeme. Jedeme, jdeme. Tak, teď už je můžeme vzít konečně. Nasedneme a opět jedeme. Jinak pokud byste se náhodou ptali, kdy bude další Minecraft, tak bohužel nevím. Pokud se najde čas, tak brzy, pokud se najde čas, tak později. Hlavně potřebuji vyřešit ten mikrofonový, nechci se mi nahrávat s mikrofonem od sluchátek, co mám, ten není až tak, to je až tolik kvalitní. O, tady budou mít jako dvě auta, paráda. A, tomu se říká přesnost. To bylo jako, to je vypočítaný, to je normálně vypočítaný, prostě to neťuknu. Tak, už jsem tady. Jsem ráda, Marč. Že jsi nás zbavil těch darebáků. Policisté a chovali se hůř než gangstři. No jasný, dobrý, Ferenku, čau. Tady je máš, Franku. Děkuju, Tome. Jen se rozloučím s Marč a s Alicí a můžeme se Cože? Postarat Franku, o obchod. Ty nepoletíš s námi? Co? Nejde to, Marč. Máme tu s Tomem jeden poměrně závažný obchod, o který se musíme postarat. Viď, Tome. Franku, jenom mi řekni, kde jsou ty knihy a odlet s nima. Tome, jak tohle vysvětlíš do novy? No to se nestarej, to je můj problém. Kde jsou ty knihy? Tohle ti nikdy nezapomenu. Tady to je klíček od bezpečnostní schránky ve First National Bank v downtownu. Ty knihy jsou tam, stačí si je vyzvednout. Vezmi si ho, Tome. Díky. A Tome, děkuji ti za všechno, co jsi pro nás udělal. Jsem tvým dlužníkem. A řekni Donovi, že mě mrzí, jak to končí. Pro Dona jsi mrtvej, Franku. Jestli zjistí, že nejsi, tak to ani zdaleka neskončilo. Běžte už. Ahoj, Tome. Nikdy nezapomenu, jak jsi nám pomohl. Bůh ti žehnej. Ahoj, Strejdo. A nezapomeň, co jsem ti tenkrát v autě říkal. Nakonec tě zabije tvůj nejlepší přítel.
To mi řekl Frank Fautě. A teď jsem to měl být já, kdo bude zabíjet přítele. Jenže jsem to neudělal. Nečiň druhým to, co nechceš, aby bylo činěno tobě, nebo tak nějak se to říká. A já nechci, aby mě jednou Paulí oddělal. I když dneska jsem mu k tomu dal důvod víc. Popravdě řečeno, zadělal jsem si na pěkný průser. Doufám, že mě má rád aspoň tak, jako já Franka. Tak, teď jdeme pro ty účetní knihy. A seneme do káry a jedem. Vyjedeme ven z letišťáku a pojedem. Jinak k tomu Minecraftu, kdybyste náhodou mě znali fakt nějaký dobrý mod, nevím teď kolik je na verzi, kterou hrajem, S1.12 nebo 12.1 nebo jak to je. Jako pokud byste fakt na tu verzi znali nějaký dobrý mod, který je 100% na tu verzi, tak není problém a můžu ho tam přidat. Jsem opravdu pro jakýkoliv mod, ať je ulehčující, ať ne, ať popravdě, ať to není teda nějaká úplná blbost, když to bude nějaký pěkný, jednoduchý super mod, tak jsem spokojen a budu rád, že tam bude. A jinak k té druhé série, teda, jak už jsem říkal v tom informačním videu, pojede se nejspíše alfa, beta, pak se pojede do desítky verze a od desítky už normál série, jako bychom to dělali od začátku našeho youtuberství, nebo mého youtuberství, jak to mám říct, nevím. Ale popravdě tady tenhle nápad, Sergík asi by to mohl potvrdit, že jsem to párkrát říkal, že už to mám asi strašně dlouho, já jsem chtěl také projít tu historii toho Minecraftu, ale nějak vždycky na to nebyl čas, vždycky byly jako různé série na těch předchozích kanálech, co jsem měl a tak jsem vymazával ty videa, kanály se nepovedly, a tom Red Games, co jsme měli vlastně se Sergíkem, bylo takové zvláštní, no ale teď už bych to měl začít a bylo by to fajn. Už se na to docela těším, my si musíme omezit rychle, protože jsou tady fízlové, ale to je jedno. To máme kousíček, tam už dojedeme, to ani zrychlovat nebudem. To není problém, to odejde, že jo, policajt. Tak, já už si myslím, že se pomalu do toho nahrávání dostávám, už začínám trošku více mluvit, jinak se omlouvám, pokud tenhle let's play bude trošičku opět nemluvný, nebo jak bych to měl říct. Opravdu je to fakt zase dlouhá doba a zvyknout si na to mluvení bude chviličku trvat. Jinak doufám, že ten mikrofon z AliExpressu přijde brzo, že to nějakou dobu a tady jsou zase fízlové, jo, to tak si tady vydriftujem. Já jsem měl tulipanové, jako to a tak jako oni do mě nabouraj, jo, to teda ne. Oni do mě nabouraj a jako já půjdu do vězení, jako já půjdu do vězení, když oni do mě nabouraj. No je tohle normální. To teda ne, dámy a pánové, to teda ne, my jako práskem a jsme v cajku, jako nebudeme nic řešit, máme sice o čtvrtku životu míň, ale jako nebudeme řešit nějaký blbý policajty, jo, tady další fízl, jako nějak moc je fízl švédské prostě. Tak, tady máme tu banku, tady to potočíme, taký dunský parking a jdeme do první národní banky. Frank mi nelhal. V bezpečnostní schránce byl kufřík s účetníma knihama. Vyzvednout je nebyl žádný problém. A? Ještě? Je, ještě Lukas Bert, kde jsi, co? Nepotravuji. Ještě Lukas Bertone, no uvidíme, jak tenhle díl bude dlouhý, doufám, že nebude nějak extrémně dlouhý. Jak bychom to museli to rozseknout opět na dvě části. Ale myslím, že ne, myslím, že to zadáme v jednom tahu. To se ještě uvidí, jak to bude na zrychlení a tak podobně a na prostříhání, ale možná by se to dalo na ten jeden díl, však to už vyjde, jestli to rozdělení na jednu či dvě části, jen tak přemýšlím nahlas. Protože jsem netušil, že ještě bude Lukas Bertone a ten by nám to mohl trochu prodloužit, to myslím, co to tady policají to. Když fakt už nevím, co tady teďka, a už nevím, který autíčko Lukáse. Tady to driftneme a jedeme. Kde seš? Zdravím tě, Tome, jak se vede? Kde seš? Aha, tady. Dobrý, a ty? Nazdár. Já taky, ale mýho kámoše zmlátil jeden hromotluk z Hobokenu. Potlouká se tam okolo baru Černá kočka. Potřeboval bych, aby mu někdo dal lekci. To by nemusel být problém. Ty bys tak udělal, Tome. To je skvělý, ale nesmíš po něm střílet. Nechci, abys ho zabil.
Jenom ho zmlať tak, aby prosil o milost. Jasně. Za to dohodím zase jeden výstavní kousek. Fajn. Samozřejmě. Jak ten šupán vypadá? Je to taková ohromná gorila, postává u baru černá kočka. Určitě ho nepřehlížeš. Jmenuje se Velký Sten. Hlavně mu řekni, že je to lekce od Karla. Ok, jde se na věc. Tak, my už valíme. Jdeme na to. Máš tady lékarničku? Kdybych se doheloval před nějakým fightem. Nemáš tady lékarničku, myslíš, ale Lukas Bertone. Tak, to projedem, to bude někdo u Salieru baru. Černá kočka, tam si to někde pamatuju. Vezmeme to tudy. Projedeme to přes chodník. Tak tohle vám zrychlím, tohle už je nějaká delší trasa. My už jsme u toho báru a zastavíme si tady a jdeme z něho vymlátit duši, jak nám říkal Lukas. Tak, pojď, mám tady na tebe brokádu, ale budu tu se ptát. A co má jako bej? Mám tě pozdravovat od Karla. Chceš taky přes držku jako on, nebo co? To rozhodně ne. Tak to vypadá, že dneska dostaneš. To si jenom myslíš. Pojď, uklíkám tě k smrti. Pojď, no to se ještě uvidí. Dávej si na mě bacha, ti říkám, dávej si na mě bacha. Tak vezmeme to po rovince, po další rovince a rovně. A jedeme zpátky, já myslím, že teďka už to budu stříhat, protože ty jsou dlouhé, tenhle díl bude opravdu takové prostříhané a rozrychlené, takže uvidíte, jak to bude prostříhané, zrychlené, to ještě uvidíte. Tak my už ujíždíme, máme sice pouta, ale to nevadí, oni to poldové. No, doufám, že nás. No, dobré. Ale oni se nás asi nevšimli. Tak vylez Tome. Doufám, že se nám otazník. A odstranil se, paráda. Ahoj Lukasi, už jsem tu. Tak co? Dostal lekci. Pokud se nekoupí nový zuby, bude muset žrát kaši. Karlo bude mít určitě radost. Tak kde máš to auto? Jo, má ho ještě jeden chlapík v milionářský čtvrti nahoře v Oak Hill. Je to tady taková malá technická revoluce. Skvělý auto, výborně se řídí. Má totiž náhon na přední kola. Ale koukněme, s tímhle jezdí hollywoodský hvězdy. No, tak. Máš asi pravdu. Podívej se na zámek, je to brnkačka. Až si ho budeš brát, dávej si ale bacha. Ten chlap má u domu bodyguardy. Jo. Díky, Lukasi. No. Tak, super. Thor 810. Tak pojďme, sedneme do našeho zeleného. Nemáš tady nějaký lepší auto? Tohle začíná být trošku rozkrápané a už to jede pomaly. Tak asi si vezmeme tady toto. No, celý tam v dálce, dobrý, ten je daleko.
Odemkneme si to a jedem, opět to bude asi prostřih. Ty hajzle! Co na to? Tak, káru už máme. Auto je sice trošku jiné než... Káru už máme, akorát je tak trošku jiná než ta předchozí a já vám to asi teďka už stříhnu. Tak my jsme tady, jak jsme mohli vidět, tak Ralfa... Co ty se tady plazíš? Se teleportuješ nebo co? No budíš. Ahoj Ralfe. Co potřebuju? No kdybys mě tady prosím tě... Dobrá, zatím nic nepotřebuju. Tak. Výborně, dvě nové káry. Tak dámy a pánové, ať... Tímhle se s vámi pro tenhle díl loučím, doufám, že jste se aspoň trošku užili, opravdu po další době uvidíme, jak to bude prostřídání na dvě, na jednu část. A snad bude brzy další video, takže jo, já se s vámi tedy loučím.